Magnetická rezonance je moderní vyšetřovací zobrazovací metoda. Orgány lidského těla jsou zobrazovány na základě jejich chování v silném magnetickém poli, které je až 15 000 krát silnější než magnetické pole Země. Cívky, které jsou položené co nejblíže vyšetřované oblasti, umožní zobrazit rozdílné chování zdravé a nemocné tkáně. Magnetická rezonance nevyužívá rentgenové záření a nezatěžuje tak organismus. V současnosti patří mezi nejsložitější a nejdražší zobrazovací metody. Magnetická rezonance se využívá především k vyšetřování orgánů centrálního nervového systému. Je nejpodrobnější metodou pro odhalení nemocí mozku, jako jsou vrozená onemocnění, zánětlivé změny, cévní onemocnění, roztroušená skleróza až po onemocnění nádorová. Jako jediná diagnostická metoda umožňuje zobrazit míchu a nezastupitelnou hodnotu hraje při řešení degenerativních nemocí páteře, především výřezů meziobratlových plotének. Další významnou je dokonalé zobrazení všech kloubů v lidském těle. Břišní orgány se vyšetřují na magnetické rezonanci, pouze cíleně jako doplňující metodu ultrazvukového či CT vyšetření. Lze tak napomoci k zpřesnění diagnozy onemocnění jater, sliziny, slinivky břišní či ledvin. Efektní je vyšetření tenkého střeva. Velkým přínosem se stala magnetická rezonance pro hodnocení onemocnění ženských pohlavních orgánů. Jako doplňková metoda si magnetická rezonance vydobila uznávané místo při zobrazení onemocnění prsních žláz. V současné době jsou moderní přístroje magnetické rezonance významnou alternativou k náročným invazivním angiologickým technikám. Před vstupem na pracoviště požadujeme vyplnění formuláře informovaného souhlasu. Po vstupu na pracoviště se vás ujme radiologický asistent, který vás bude doprovázet a instruovat o celkovém průběhu vyšetření. Je bezpodmínečně nutné odložit všechny kovové předměty, stejně tak mohou mít negativní účinek na lidský organismus i některé druhy tetováže nebo make-upů. Speciální pozornost věnujeme předmětům, které jsou operovány do lidského těla, se kterými není možné vstoupit do zóny s tak silným magnetickým polem, protože by mohlo dojít k nevratnému poškození organismu. Jedná se především o kardiostimulátory, defibrilátory, inzulinové pumpy, činné dávkovače, kochleární implantáty a tak dále. Zvláštní pozornost věnujeme náhradám kloubů, kovovým dlahám, cévním náhradám, svorkám a podobně. Všechny tyto skutečnosti rozebíráme a konzultujeme individuálně. Velmi nebezpečné může být setrvání magnetickém poli u lidí s cizím kovovým tělískem v oku, například kovové špony. Ženy v první třetině těhotenství se na magnetické rezonanci nevyšetřují z opatrnosti před možným ovlivněním citlivých tkání plodu. Po tomto období je vyšetření bezpečné. Vlastní vyšetření může trvat 20 až 60 minut. Kvalita je podmíněna spoluprácí, při vyšetření negativně ovlivňuje výsledky především jakýkoliv pohyb, kašel, třes a podobně. Při práci přístroje se ozývá různě intenzivní hluk, který se snažíme eliminovat poskytním ušních ucpávek. V některých případech je nutné aplikovat v průběhu vyšetření kontrastní látku do žíly. Po celou dobu vyšetření je možné kontakt s vyšetřujícím personálem. Vlastní vyšetření se znázorňuje průběžně. Zhodnocení velkého množství dat a informací je však časově náročné a obvykle není možné výsledky vydávat bezprostředně po skončení úkonu. Standardně trvá hodnocení v rozmezí 1 až 3 dnů. Na základě vyplněné žádanky ošetřujícím lékařem se objednáváte na telefonní číslo 267 090 854 od pondělí do neděle od 8:00 do 21:00 hodin.